Drazí bratři a sestry, dnes se s vámi podělím o mocnou modlitbu věnovanou Panně Marii nemožných věcí. Pokud procházíte obtížemi a naléhavě potřebujete zázrak, volejte s vírou k Matce nemožného, protože ona naslouchá trpícím srdcím. Na konci této modlitby pocítíte milující přítomnost Matky Boží, která vede vaše kroky, uzdravuje vaše rány a otevírá cesty naděje a vítězství. Na znamení naší víry a jednoty vás zvu, abyste do komentářů napsali následující větu. Panno Maria, Matko nemožných věcí, přines požehnání a uzdravení. Amen. Než začneme, hluboce vám děkuji, že jste tady. Nic není náhoda. Pokud právě sledujete toto video, je to proto, že Panna Maria má vašemu srdci co říct. Pokud ještě nejste členem našeho kanálu, přihlaste se k odběru, lajkněte a sdílejte tuto modlitbu se svými přáteli a rodinou na WhatsAppu a sociálních sítích. Společně budeme šířit toto poselství víry, lásky a naděje. Začněme modlitbu věnovanou Panně Marii, nemožného a svatému Antonínovi ve jménu Otce, Syna a Ducha Svatého. Amen. O svatá Matko nemožných věcí, přijmi mou prosbu s láskou. Přicházím před tebe s pokorou a oddaností a prosím o ochranu zdraví a finanční úlevu uprostřed nejistot, které mě obklopují. Vyzývám tvoji přímluvu před Bohem, abys mě zahalila svým pláštěm lásky a vedla mě po cestách míru a bezpečí. Nebeská královno, znáš bolest, kterou nesu, výzvy, kterým každý den čelím. Věřím v tvé milosrdenství, abych mohl překonat překážky, které stojí v cestě míru, zdraví a stabilitě, po kterých tak toužím. Prosím tě, vylej své požehnání na mě a mou rodinu. Zbav nás všeho zlého, zažeň nemoci a smutek, které sužují tělo i ducha. Dej nám sílu v časech křehkosti a uzdravení pro naši fyzickou a emocionální bolest. Panno Maria, pomocnice v beznadějných případech, z celého srdce prosím o požehnání v mém finančním životě. Ty znáš mé úsilí, které vynakládám, abych uživil svou rodinu a splnil své závazky. Přimluv se za mě, aby se mi otevřely dveře, naskytly se příležitosti a zdroje se znásobily. Pomoz mi moudře spravovat vše, co mi Bůh svěřil. Ó, drahá Matko, svěřuji ti nejhlubší touhy své duše, neboť vím, že jsi věrnou přímluvkyní mezi námi a Pánem. Modli se za mě a pros Otce, aby vylil své milosti na mé zdraví, mé cesty a mou obživu. Nauč mě plně důvěřovat Boží prozřetelnosti a zachovávat pevnou víru i v těžkých dnech. Panno Maria, Matko nemožného, vkládám do tvých rukou všechny své úzkosti, naděje a prosby. Věřím v tvou mateřskou ochranu a vím, že s tvým světlem budu veden a požehnán. Ať mě tvá přítomnost inspiruje, posiluje mou víru a vede mě k vítězství nad všemi obtížemi. Ó, Matko milosrdenství, znáš volání mého srdce a každodenní boje, kterým čelím. Zůstaň po mém boku, chraň mě před viditelnými i neviditelnými nebezpečími. Osvětluj mou cestu. Rozptýlej veškerou temnotu a pochybnosti, které mě mohou přemoci. Posiluj mého ducha, abych vytrval bez skleslosti v utrpení. S láskou se modlím za své zdraví a zdraví těch, které miluji. Ty znáš naše slabosti a bolesti, svou přímluvou uzdrav nemocné, utěš trpící a posilni slabé, abychom mohli žít plný a požehnaný život. Obracím se také na tebe, ó milovaná Matko, a prosím tě o zvláštní milost v oblasti financí. Ty znáš těžkosti, kterým čelím, starosti, které mi trápí duši a neustálý boj o ekonomickou rovnováhu. Prosím o tvou přímluvu, aby Pán požehnal mému profesnímu životu, mé práci a všem zdrojům příjmů, abych mohl uspokojit své potřeby a pomáhat těm, kteří jsou na mě závislí. Panno, plná lásky a soucitu, prosím tě, aby své ruce plné milosti vztáhla nad všechny rodiny světa. Osvěť srdce těch, kteří vládnou, aby prosazovali spravedlnost a důstojnost, podporovali chudé, utěšovali trpící a poskytovali útočiště zapomenutým. Ó, Paní nemožných věcí, plně důvěřuji ve tvou mateřskou lásku a v sílu tvého přímluvu.
Předem ti děkuji za požehnání, která přijdou, a za vše, co v mém životě učiníš. Chci před všemi hlásat tvou dobrotu a svědčit o tvých skutcích. Zůstávám v modlitbě plný naděje a důvěry a prosím tě, aby svou láskou přikryla mou rodinu, mé blízké a všechny, které nosím ve svém srdci. Drahá Matko, modlím se za mír a jednotu v našich domovech. Ať jsou úcta a vzájemná láska semeny, která se pěstují v našem každodenním životě, posilují pouta a vytvářejí prostředí skutečné harmonie. Odvrať od nás všechny duchy svárů, všechny vlivy, které nás odvádějí od světla. Prosím tě, abys rozprostřela své požehnání nad všechny aspekty mé existence. Dej mi moudrost, abych se správně rozhodoval. Odvahu čelit výzvám a sílu vytrvat v obtížích. Požehnej mým studiím, mým úkolům a všem povinnostem, které mi byly svěřeny, abych mohl růst ve všech oblastech života. Modlím se také za ty, kteří procházejí utrpením, za nemocné, za ty, kteří přišli o práci, za osamělé a za ty, kteří žijí v ohrožení. Utěš je, posilni je a obklop je svou mateřskou láskou. Panno Maria, Matko nemožného, vkládám každou prosbu do tvých rukou a věřím, že tvé milosrdné srdce nikdy neopustí ty, kteří volají ve víře. Pokračuj v mém duchovním vedení, přibližuj mě k Ježíši a pomáhej mi žít ve světle svatosti. Ať mě tvá ochrana vždy provází, v mém zdraví, v mých financích, v mé duši. Děkuji ti za každou vyslyšenou modlitbu, za každý projev lásky a pomoci, který přichází z nebe. Skrze tebe pokračuji v pokorné modlitbě a s důvěrou čekám na tvé mocné přímluvu. Prosím tě, sladká Matko, abys byla po celý můj život po mém boku, vedla mě a chránila mě. Prosím tě o tvůj pokoj, o tvou lásku v mém srdci, abych v tobě našel útočiště, když mě přemůže skleslost nebo smutek. Dej mi vnitřní sílu překonávat každodenní výzvy a odvahu překonávat protivenství, která se objevují. Panno Maria, Matko nemožného, modlím se zejména za své fyzické, emocionální a duchovní zdraví. Obnov mou sílu, abych mohl s radostí a oddaností plnit své poslání. Očisti mé myšlenky, osvoboď mě od negativity a naplň mé nitro moudrostí a rozvahou. Především se postarej o mou duši, abych mohl vždy zůstat sjednocený s Bohem a následovat cestu svatosti. Prosím také o tvůj zásah v mých finančních obtížích. Víš, jak mě trápí účty, závazky a nedostatek prostředků. Veď mě při každém rozhodnutí, abych zodpovědně spravoval to, co dostávám, a otevřel dveře novým příležitostem. Drahá Matko, nauč mě být věrný, rozvážný a vděčný i v těch nejmenších věcech. Panno Maria, Matko nemožného, pamatuj také na ty, kteří trpí kolem mě. Přimluv se za ty, kteří jsou nemocní, osamělí, v nouzi nebo ztracení uprostřed bolestí života. Přijmi svým životem a láskou, ó drahá Matko, ty, kteří trpí. Utěšuj zarmoucená srdce, uzdrav nemocné a rozníť plamen naděje v každé duši. Marie, Matko Boží a naše Matko, svěřuji ti svůj život a všechny sny, které nosím ve svém srdci. Prosím tě, abys mě provázela v každém okamžiku, posilovala mou víru a naplňovala mě svou milostí. Ať žiji podle přání Páně a dosáhnu tak s ním pravého štěstí. Ó Panno nemožných věcí, pokračuj v modlitbě, chválím tě a děkuji ti. Přehlédni mé chyby a omezení a pomoz mi překonat nemožné věci, které mi život přináší. Nejsvětější Panno, prosím o tvou božskou ochranu ve všech aspektech mé existence. Vysvoboď mě z viditelných i neviditelných nebezpečí, která obklopují svět, a dej mi jistotu v každém kroku, který učiním. Podpoř mě v okamžicích bolesti, kdy se vše zdá být obtížné, abych měl sílu pokračovat. Panno nezmožné, prosím tě o pomoc na mé duchovní cestě. Veď mě po cestě svatosti, přibliž mě k Bohu a dej mi milost, abych byl věrný pravdě, konal dobro a žil křesťanskou láskou. Modlím se také za svou rodinu a za všechny, které miluji. Chraň je před zlem, drž od nich negativní vlivy a dej jim zdraví, jednotu a mír.
abychom společně mohli kráčet po cestě dobra a radosti. Modlím se také, ó Matko milostí, za všechny, kteří čelí finančním obtížím. Utěž jejich srdce, otevři jim cesty, aby našli práci, prosperitu a důstojné prostředky k obživě. Dej jim moudrost a rozlišovací schopnost, aby mohli spravovat své zdroje s rozvahou a velkorysostí. Věřím, ó milující Matko, v tvou moc před Bohem. Jsi přímluvkyní těch, kteří trpí, matkou bezmocných a tou, která dokáže vše. Nikdy je neignoruj. Prosím, pokračuj v naslouchání mým modlitbám a vyslyš je podle svaté vůle Pána, Panomaria Nemožného. S hlubokou vděčností ti děkuji za to, že jsi přítomna v mém životě a za všechny milosti, které jsi mi již udělila. S vírou a důvěrou se svěřuji do tvé mateřské péče, věříce, že pod tvou ochranou najdu útočiště, zdraví a hojné požehnání. Zůstávám v modlitbě, drahá Matko, a prosím o tvou přímluvu ve všem, čím jsem a co dělám. Prosím tě, abys vylila své požehnání na mé plány, mé projekty a všechny mé naděje. Marie, pomocnice křesťanů, prosím o tvou ochranu ve všech oblastech mého života. Dej mi jasnost a moudrost, abych činil správná rozhodnutí, zejména v záležitostech týkajících se mé rodiny, mé kariéry a mé budoucnosti. Veď mě, aby moje rozhodnutí byla v souladu s Boží vůlí a přinesla ovoce míru a naplnění. Ó, Paní Nemožného, prosím o tvou přímluvu. V časech soužení, kdy se vše zdá beznadějné a cesta je temná, obnov ve mně víru a naději. Pomoz mi pamatovat, že s tvou přítomností a Boží silou není nic nemožné. Marie, milosrdná Matko, prosím o zvláštní požehnání v mém finančním životě. Znáš mé starosti, obtíže, kterým čelím, a mou upřímnou touhu dosáhnout rovnováhy. Přimluv se za mě, otevři dveře prosperity, příležitostí k růstu a úspěchu v práci. Nauč mě moudře využívat dary, které dostávám, abych kromě uspokojení svých vlastních potřeb mohl pomáhat i těm, kteří to nejvíce potřebují. Panomaria, Matko Nemožného, modlím se za všechny, kteří bojují s nemocí a utrpením. Přimluv se u Boha, aby jim bylo dopřáno útěchy, síly a uzdravení. Posilni ty, kteří trpí, navrať jim zdraví a dej jim zpět radost z plnohodnotného života. Ó nejsvětější Pano, vkládám svou důvěru v tebe, věřím v tvou mateřskou lásku a sílu tvého přímluvu. Vyslyš mou prosbu a předloži Pánu, abych byl podle tvé vůle vyslyšen. Jsem vděčný za tvou neustálou přítomnost v mém životě a za milosti, které jsem již skrze tebe obdržel. Panno Maria, Matko Nemožného, pokryj mě svým požehnáním, veď mě na cestě svatosti a posiluj mé srdce, abych následoval tvůj příklad lásky, pokory a služby. Skrze tvou přímluvu získám milosti, které tak potřebuji, a budu žít v plném společenství s Bohem, s úctou a oddaností. Pokračuji v modlitbě a důvěřuji ve tvůj laskavý pohled a tvou ochranu. Jako matka se modlím, abys za mě i nadále přimlouvala a přinášela do mého života požehnání z nebe a hojné milosti. Marie, Jitřenko, vzývám tvé světlo na cestách, kterými kráčím. Dej mi moudrost, abych činil správná rozhodnutí a kráčel cestou ctnosti. Pomoz mi překonat překážky, které se objeví, a najít řešení pro výzvy každodenního života. Panno Maria, Matko Nemožného, modlím se za své zdraví a zdraví všech, které miluji. Vylij na nás svou ochranu, přines fyzické uzdravení, emocionální rovnováhu a duchovní pohodu. Podpoř nás v našich slabostech, uklidni naše bolesti a obnov naši sílu. Nauč nás pečovat o naše těla a duše, abychom mohli být živými znameními Boží lásky ve světě. Ó Marie, útočiště hříšníků, prosím tě, přimluv se za mě před Pánem a pros o odpuštění za mé chyby a omyly. Dej mi pokorné srdce, upřímné a pevné v mém úmyslu změnit se. Dej mi odvahu odolávat pokušením a vždy hledat skutečné obrácení. Prosím také o finanční požehnání v mém životě a v životech všech, kteří čelí materiálním obtížím.
Otevři, ó Pano, dveře hojnosti a prosperity. Pomoz nám zodpovědně spravovat to, co máme, a velkoryse se dělit, podporovat společné dobro. Vkládám do tvých rukou, ó drahá Matko, své nejintimnější prosby, nejhlubší touhy svého srdce. Skrze tvou přímluvu ať zakouším boží pokoj, naději, která překonává veškerou bolest, a radost, která se rodí z tvé lásky. Přijmi, ó Pano Maria nemožného, tuto mou modlitbu, kterou jsem vyslovil s vírou, a přines ji k srdci božímu. Děkuji ti, že jsi mě nikdy neopustila, že kráčíš po mém boku a obklopuješ mě svou mateřskou láskou. Učiň mě nástrojem své milosti, abych mohl přinášet světlo a víru, kamkoliv se vydám. Pokračuji srdcem pozvednutým v modlitbě. Prosím tě, laskavá Matko, aby svou ochranou obklopila můj život, mé zdraví a mou finanční situaci, stejně jako ty, které miluji. Marie Jitřenko, modlím se, aby se za mě přimlouvala před Bohem, osvětlovala moje rozhodnutí a posilovala mou víru. Pomoz mi jednat ve všech situacích spravedlivě, s rozvahou a láskou. Veď mě k naplnění mých záměrů, vždy v souladu s Boží vůlí. Panno Maria, Matko nemožného, prosím tě o úplné zdraví těla, mysli i ducha. Chraň mě před nemocemi a utrpením, které ohrožují můj pokoj. Obnov mou energii a odvahu, abych mohl čelit zkouškám s živou vírou a pevnou nadějí. Přimluv se také za ty, které miluji, aby byli chráněni a mohli se těšit z plného života. Ó Marie Královno nebes, prosím tě o pomoc v mých finančních potřebách. Dej mi rozlišovací schopnost a inteligenci, abych moudře nakládal s prostředky, které mi byly svěřeny. Otevři mi cesty k prosperitě a obživě, abych mohl zajistit svou rodinu a také pomoci těm, kteří to nejvíce potřebují. Ať tvé požehnání zasáhne všechny oblasti mého života a přinese rovnováhu, hojnost a mír. Panno Maria, Matko nemožného, modlím se také za ty, kteří jsou v naší společnosti nejzranitelnější. Přimluv se za nemocné, nezaměstnané, hladové a ty, kteří nemají kde bydlet, zmírni jejich bolest, posilni jejich víru a dej jim najít pomoc a naději. Inspiruj nás, drahá Matko, abychom byli nástroji solidarity, charity a spravedlnosti a přinášeli naději a útěchu těm, kteří trpí. Ó, Panno Maria, vyslyš mou modlitbu a přijmi z něho prosby, které vycházejí z mého srdce. Věřím, že jsi vždy po mém boku a s láskou se staráš o každý detail mého života. Věřím v sílu tvého přímluvu a vím, že skrze tebe se na mě hojně vylije nebeské požehnání. Panno Maria, Matko nemožného, děkuji ti za tvou lásku, která přijímá, za tvou ochranu, která posiluje a za tvou přítomnost, která mě vede. Zůstaň se mnou po celou dobu, osvětluj mé kroky a žehnej všem aspektům mého života. Kéž vždy žijí v jednotě s Bohem a kéž můj život odráží tvé světlo a tvou lásku ve světě. Amen. Věřím, že tato modlitba k Panně Marii nemožného bude velkou útěchou pro tvé srdce. Sdílej ji s těmi, které miluješ, aby se tato mocná přímluva dotkla více lidí. Pokud tě tato modlitba oslovila, navštiv náš kanál a objev další poselství víry, naděje a duchovní posílení. A nezapomeňte dát videu like. Každý like je jako malé světýlko zářící na obloze YouTube, které ukazuje, že tento obsah je důležitý pro vás a pro všechny, kteří také potřebují útěchu a modlitbu. Každý komentář, každé sdílení, každý váš projev nám pomáhá šířit tento řetězec víry a lásky a přinášet transformativní modlitby stále více lidem. Připojte se k naší komunitě, přihlaste se k odběru kanálu a aktivujte zvonek, abyste byli první, kdo obdrží všechny nové modlitby. Zanechte také své modlitební prosby v komentářích s vírou. Panna Maria nemožného přijme každou prosbu s mateřskou láskou a neopouštějte nás. Máme pro vás připravena ještě 2 požehnaná a mocná videa, která obnoví vaši víru a naplní váš život světlem a požehnáním. Bůh vám žehnej a Maria, Matka nemožného, vás i nadále provázej a chráně na všech vašich cestách. Amen.